Před náma trojka nejlepších kvalifikace. Vyše, tak ti přijde Martin Krátký. Jo, ale na MZ-tě. Říkali Harry Potter. Na MZ-tě. Kouzel na MZ-ta. Tady, co tady jsem včera, budu se opakovat, ale tohohle kluka jsem potkal v roce 2008. Ty nás se zničil v soutěži někde ve Slušovici. Nikdo ho nevěděl, to je divné. Posraté, prýlaté něco tam točilo kruhy na MZ-tě. Tu kruhy, tak já nevěděl. A svého času byl, to byl nejúspěšnější nějaký influencer České republiky, nebo něco takového to bylo. Já se úplně nepamatuju, jak to bylo, každopádně měl nějaký 300 tisíc sledujících, nebo nějakou takovou prasáru. Parádní. Tak jdeme na to. Kraťas, vyhroj to. Jdeme na to, porota, časomíra, Kraťas. 3, 2, 1, dávej, dávej, super! Tím Krátký odstartuje. To má maximálně, ale maximálně v rukách. Tam prostě neuvidíš, neuvidíš. Tohle jsou prostě 100% jízdy. Uvidíme několik fakt velice těžkých triků. Kromě tohohle třeba. Prostě, ale já ho jezdí poslední 10. Taková konzistence. Trvalo strašně dlouho, než byl schopný čekat někdo dohnat, byl schopný konkurovat. Ano, ano. Já se pomůžu, jak dopadne český mistrák, že tohle je fakt rýka jako. Prostě špička české scény. Tohle ten týpek. Je mladý, nenápadný, klučina. Tohle se na mě podívá. Dal bych aj pětikačko, ty vole. Když ho vidíš, pak sedne na motorku, vole, a naprostej, vole, naprostej zvíře, vole. To je čekila hype, vole, nebo motorku, vole, nic zlatá, vole, na motorce. Zase, v jaké rychlosti, vole. Prostě byla vyposledové, to jezdíme prostě 5 minut. Ale se postaví na tu nádě, potřebuje celou tu plochu, že se postaví a je vůbec na oči. Top flash, pánové, top flash. Ty vole, 20 vteřin nám zbývá. 20 vteřin. Ježíš, další prasárna, ty vole. Škorpion na vodě. Tak a teď uvidíme to, co jsme si viděli. Oh, no! Ty vole, zase, než další nechápající trik, pokud si poškere fyzikální zákony. 3, 2, 1, 100! Martin, další nádherná jízda, podání Martina Krátkého. A Kraťas, díky moc, Martin Krátký! No a před námi bonus trik. No vím, co to bude. Já to taky vím, že jo. Co se nepovedlo, povede se teď. Ano. No, pojď dám se.
Předek se jmenuje Škorpion. Neuvidíme. Ne, vole, to ale jak dlouho to tam drží, vole. Nechápeš, kusy. Tak pořádně zahrajete Kraťasovi, který má svoji semifinálovou jízdu za sebou.